www.namir.cz Profesionální nářadí pro vaši zahradu. Vary na 65. Je to bubnová sekačka, která už je osazená motorem Honda GCV 190. S motory Honda máme velmi dobré zkušenosti. Typ GCV se vyrábí v Evropě. Velmi dobře se schání náhradní díly. Jsou těžší, mají menší vibrace, a dostatečný výkon na to, aby dokázali sekat i s velkým záběrem. Tato sekačka už má dvě rychlosti. Je ideální na větší pozemky 2 až 3 hektarů, má samozřejmě velká kola a robustní rám, umožňující jít i do extrémních, extrémního stoupání a nebo na nějaké pozemky, které jsou velmi neupravené. Vari Lucina 65 je osazená dvojitým bubnem, kdy spodní buben je nezávisle zavěšený, takže vám krásně klouže po pozemku, klouže vám a neničí trávu a velmi dobře se s ním pracuje. Díky zakřivení bubnu je i konstrukčně dostatečně silný na to, aby se nevohýbal, neničil se o krtečiny nebo o nějaký tvrdší předměty. Nože jsou volně připevněný šroubama, takže pokud chytnete nějaký tvrdší materiál, dřevo, kámen, jednoduše se vám nůž takhle uzavře a po roztočení bubnu se zase otevře a už seká. Je osazena čtyřmi noži. Vary Lucínu 65 s motorem Honda GCV 190 bych doporučil na pozemky Rozsáhlé 2 až 3 hektary pro zákazníky, kteří nečasto sekají a kteří mají práci, jak se říká, rychle od ruky. Ta dvourychlostní převodovka je velmi dobrá, funkční a tato sekačka zvládá sekat i vyšší trávu na maximální rychlost. Namir.cz Profesionální nářadí pro vaši zahradu.